Zadírá málo. No to je kafe mezi nima, ne? Vůbec neví, co dělají. No to je koukal, chudáci mezi ně rozdělili rodinku, třeba už se nikdy neuvidí. No, to jsem říkal. Tak si urazí ruce, předpokládám. Můj natáčení bude důležitý svědecký materiál. Už padli nebo co? Ještě ne. Jestli ne, na nějakou mělčinu bych tady odhad možná. Ale ty budou. Ale ty budou. To zde už říkají jako dobrá. Už je tím dávat. Tady slečna tačí. Teď já už zpěvá.